Dobrý den, vážení diváci, vítáme vás na stadionu 1. FK Příbram. Dnes ve středu 23. dubna došlo k oficiálnímu představení nové správní rady Akademie 1. FK Příbram. Akademie 1. FK Příbram je prvním projektem podobného ražení na území České republiky. Do správní rady byli nominováni první místopředseda, předseda a druhý místopředseda a nově byl také představen nový trenér fotbalové akademie, bývalý internacionál a hráč 1. FC Norimberg Marek Nikl. Každý ten člověk, kterého jsme vybrali, má svoji roli k tomu, aby v té správní akademii, té správní radě akademie, jak jste řekl, byl, ať už je to třeba můj kamarád a zástupce hlavního partnera pan Kruh. Není to jenom o tom, že pomáhá svými finančními prostředky k tomu, aby jsme tady mohli fungovat, a to dělá ještě několik let, ale je to i o tom, že má fotbalu co dát, fotbalu rozumí, má na něj názory, které jsou pro nás cenné, proto jsme ho vybrali jako prvního místopředsedu naší správní rady. Druhým místopředsedou je Pavel Tobiáš, to je jeden z nejzkušenějších trenérů vůbec na naší republice, ať se to týče ligových zápasů, i když v současné době působí u mládežnických mužstev, a musím říct, že pod jeho vedením jsme naprosto spokojeni, jakým směrem se naše mládež ubírá, a tím pádem on má nezastupitelné místo ve správní radě a bude se podílet přímo ne na trénování a šéftrenérství, které je jeho doménou, ale i řízení akademie, proto dostal post druhého místopředsedy správní rady. Předsedou je bývalý ministr školství pan magistr Josef Dobeš, který je jedním z řídících článků celé akademie. No a další členové jsou v podobě pana Starky mladšího, pana Rogoze, kterým je propojením se sportovní stránkou A týmu, Danem Huňou, který je trenér, na kterého hodně sázíme, takže myslím, že většina, nebo téměř prakticky všichni ti lidé jsou logickým vyústěním toho, co od nich očekáváme. Dnes byl také představen nový trenér, který by se měl do trénování akademie zapojit, Marek Nikl. Jak z postu vašeho generálního ředitele probíhají třeba jednání o angažování takovéhle fotbalové persony a takovéhle osobnosti? Tak tyhle věci jako angažování trenéru do akademie už si vedou spíš lidé z mládeže, i když Marek byl taková výjimka, protože toho jsem oslovil přímo já, jelikož bydlí kousek od nás tady v našem regionu, a já musím říct, že jsem na to pyšný, že takový hráč, jakým Marek Nikl bez sporu byl, a takový člověk spojil další fotbalovou budoucnost s námi, a jsem za to rád, protože jeho kariéra byla opravdu hvězdná, je to velké jméno, a nejen proto jsme ho angažovali jsme ho proto, protože víme, jak vychovává děti na Dobříši a jak se k ním chová, nejen jak je trénuje, a ten jeho postoj a to, jak komunikuje s dětmi, s rodiči, a všechno tohle dohromady nás přesvědčilo k tomu, aby jsme ho oslovili, a jsem rád, že jsme se s ním dohodli a mohli ho angažovat. Mohl by si poslední otázku říct širší veřejnosti, jak to v současné době vypadá s akademií, kdyby měla být otevřena, na čem se nyní pracuje a na čem se ještě bude ladit nějaké detaily? Akademie probíhá přesně podle plánu, nyní pokládáme koberce, vozí nám postupně nábytek, který jsme objednali, nejsou to malé investice, ale rozhodli jsme se investovat právě do toho, protože náš klub z části i žije z odchovanců a my chceme mít v naší sestavě co nejvíce, takže probíhá to všechno podle plánu, já z toho mám velkou radost, protože to jsem vždycky chtěl, aby jsme takovou akademii měli, a co se týká otevření, tak to by mělo proběhnout 8. června, kdy bude spojeno s dětským dnem a exhibičním zápasem našeho mužstva proti hráčům z Evropy, jako je třeba bývalý hráč Zdeněk Grigera, který přislíbil účast na otevření, Tomáš Sivok a jiní. Pane Kruh, dobrý den. Dobrý den. Já bych se chtěl zeptat vlastně na ten fakt toho, že jste se stal prvním místopředsedou nově vzniklé fotbalové akademie 1. FK Příbram. Jak k tomu došlo? Díky komu došlo a jak jste vlastně tady v Příbrami? Tak my, nebo naše firma Tip Games, my dlouhodobě spolupracujeme s klubem 1. FK Příbram, a teď před pár měsíci mě oslovil pan Větrovský s tím, že začínají přemýšlet o projekt akademie, z který se teď stává pilotní projekt Fatschera, a já jsem hned odpověděl, že ten projekt mě osloví, naše firma, a pak jsme se rozhodli, že jsme se stáli hlavní partner, a s tím pádem mě oslovil i, jestliže budu působit v orgánu, a tak jsem kejv na funkci místo předseda. K fotbalu máte blízko, já jsem vás viděl i osobně hrát tady na stadionu, takže mohl byste třeba i divákům přiblížit svoji hráčskou kariéru? Tak to můžu jako krátký, není to úplný žádný zázrak, ale jsem v Holandsku hrál třetí ligu, jsem odchovanec RBC Roosendaal, který působil kdysi i v první lize.
Potom jsem byl na vojně v Německu, kde mě vyhledávali v Werder Bremenu, kde jsem se bohužel úplně nedostal k té první manšaft, ale byl jsem v amatér v druhý. A potom jsem vlastně v 23. ukončil kariéru. A potom v Čechách, jak jsme se stěhovali do Černolice, možná vám to něco říká, tam působili hodně bývalí top hráče Česká republika, mimo jiné Josef Chovanec, Honza Berg, Láďa Vízek a vede to pan Macela, který mě potom oslovil a pak jsem se v 37. ještě chvíli vrátil k fotbalu a jsem ještě hrál 5 let za Černolice, kde jsem ukončil kariéru minulý rok v létě, takže takhle. A proč v tuhle chvíli zrovna Příbram? Je to díky tomu vašemu přátelství, jak se poznal s panem Větrovským, nebo máte k Příbramu ještě nějaký blížší vztah? Tam jsou pár věcí. Jedna věc je, že jsme středočeský jako společnost, takže působíme i, máme docela dobrý pobočky i tady v Příbrami a pak poté, jak jsme se seznámili s panem Větrovským, je z toho v oblasti sponzoring vlastně a teď jako hlavní partner toho akademie. Hmm. Takže. Já vám děkuju a doufám, že ta akademie vychová co nejvíc mladých, perspektivních a úspěšných hráčů. Věřím to. Děkuji za rozhovor.